tak my můžeme být spokojení s výsledkem na základě toho, že jsme prohráli 2-0, tak si tady odsaď odvážíme jeden bod a myslím si, že je to docela cený bod. Hmm. Nebo my dominovali jasně v prvním poločase, po přestávce už to tak nebylo, tak co jste si třeba řekli v kabině, s čím jste vstupovali do druhého půlku? Tam jsme měli docela štěstí, že jsme dali brzo góla. To jsme se trošku k Jablonci přitáhli a samozřejmě my jsme druhý počas neměli co ztratit. Už jsme mohli dostat tady ještě další 3 góly, co jsme samozřejmě nechtěli a podařilo se nám srovnat a odvážíme si odsad pro nás cenej bod. A ten gól váš byl takové nenápadné akce, jak to viděl? No, viděl jsem ho v síti. Nakonec, ale samozřejmě Braňo Miloševič se tam ze strany nacentroval a naběhnul jsem si do vápna, kde je moje úloha a dal jsem góla. Takže takhle jsem to viděl já. No, tak krásně.